Dopravní prostředky a motorismus je otázka, která se dnes dotýká téměř každé rodiny. A především úloha státu je vytvořit prostředí, ve kterém se ty dopravní prostředky s lidmi, s občany naší republiky pohybují, a to je dopravní infrastruktura. Máme velký dluh, který vznikl v minulosti v kvalitě našich silnic. Asi každý se nemůže smířit s tím, že zapadává na některých silnicích nižší kategorie až po nápravy do děr v asfaltu. Tady je, myslím, velká, velká rezerva v tom, aby se využívala noční práce, aby opravy probíhaly rychleji, aby byly stavební firmy připravené na to, že se nedá řešit pár lidmi na úseku 5 kilometrů opravy několik měsíců, ale že je potřeba řešit non-stop, tak jako to vidíme všude v zahraničí, zářící reflektory v noci a desítky lidí, kteří jsou schopni jednu vozovku, která vážně omezuje provoz, opravit během několika hodin. Upoutal mě v médiích v posledních dnech jeden neuvěřitelný stavební výkon, výboh pod komunikací, který vytvořil kráter snad o hloubce více než 10 metrů a během několika hodin ta vozovka byla uvedena do normálního užitného stavu. Když to jde v Japonsku, myslím si, že bychom to někdy mohli umět také.